Pane Jirásek, vy musíte být abnormálně spokojen, protože vidíme, že i v muzeu barokní tohto opravdu dneska žije. Tak my jsme začínali oficiálně od 17:30, ale už před 17:30 jsme tu měli první zájemce o naše aktivity. A teď jsem se před chvíličkou ptal paní pokladní a říkala, že zhruba už teď se kouknu na hodinky, abych vám nelhal. Až ještě není 6 hodin a budeme mít skoro 100 tady skoro budeme mít návštěvníků. Takže jsem všem šťastný. Ano, to je neskutečné. Co jste si připravili pro ty návštěvníky? Vidíme, že tady je spousta zábavných míst. Tak, my jsme to se snažili soustředit hlavně na děti, takže tady máme výtvarné dílničky, máme tady nějaké hry, máme tu hlavolamy, potom tady máme Pexeso, hlavně tady bude takový ten největší tahákem, je potom ten v 8 hodin muzejní stroj času, to je takové překvapení našeho muzea, plus ještě tu máme pohádky pro nejmenší, což je každou hodinu od 17:30, potom od 17:30 a od 18:00.